Tak Lukáši, my se tu potkáváme na křtu Alba Funky 2, tak co vás tam přivádí? No já ten křest budu uvádět, budu ho moderovat, tak teďka tady právě tak chodím a ptám se, protože jak to na tom křtu bývá, někdo z těch hostů onemocněl, takže místo ní přijde někdo jiný, tak se to teďka tady se na to ptám, aby jsme tam si všechny jména těch lidí, co tam přijdou, byli pohromadě, jo, takže tak. A vy se znáte osobně s Michalem Davidem? Jo, tak my jsme se párkrát viděli, občas třeba, když jsem vystupoval na nějaký firemní akci, tak on tam třeba potom zpíval, jo, takže takhle jsme se někde potkali na nějaký akci. A pamatuju si, že jsme se viděli i jednou, když jsem dělal pořad s Volkem Polívkou, Polívka na víně na Primě, tak tam vlastně Michal byl i jedním z hostů. Jo, takže tak, no. No chcete říct k tomu programu něco? Já ten program mám celý v hlavě. Takže to klidně můžu, tady diváci, to tady nejsou diváci na tom křtu, takže tam bude vlastně takový uvedení toho křtu, potom Michal zaspívá 4 písničky, jo, to bude takový jako mini koncert na křtu, to se teďka tak dělá, to měli třeba Stouni, křtěli novou desku v New Yorku, tak tam taky měli pár písniček, tam zahrali takový miniset, jo. James Blunt teďka taky křtil novou desku a taky tam měli minikoncert, takže tady Michal David taky bude mít takový minikoncert, potom vlastně bude premiéra klipu, ta se taky uvede, no potom pozvu partnery toho, té desky a teď tam k tomu něco řeknou, něco si jich zeptám a potom vlastně bude ten samotný křest, takže se přinesou skleničky, šampaňské, poleje se, pokřtí se a pak bude následovat volná zábava. Tak to jenom pro diváky, že tady teď nejsou na místě s námi, tak aby věděli, co v tom programu všechno bylo. A jak se cítíte v roli moderátora, protože vy přece jenom vystupujete jako stand-up komik? Jo, tak já moderuju často, tak já moderuju akce hodně, takže pro mě to je v podstatě taková v podstatě jako běžná věc, jo, třeba samozřejmě ideálně, když má člověk akci, kde je moderátor a zároveň tam má i stand-up výstup, protože tam vlastně se všechno spojí do jedno a člověk vlastně i sám sebe na ten stand-up uvede, takže si sám vlastně udělá takovou půdičku, no. A býváte ještě nervózní? No, tak nervózní, to je, jak se to vezme, ona ten nervózní tam má spousty podob, ale v podstatě ani ne, já jsem spíš nervózní, třeba když mám stand-up. Jo, při té moderaci je to takový jako trošku lepší, protože tam člověk může tak improvizovat a je to takový jako hodně volný, když to u toho stand-upu. Tam někdy jsem nervózní, jsem třeba nový stand-up, který jsem zrovna vymyslel, zrovna je to novinka a já ho musím prostě otestovat, jo. Tak tam někdy jsem nervózní, protože na poprvý člověk neví, jak ty lidi budou reagovat, no. Tak taková jako nervozita tam lehká je, ale to tak vždycky trošku musí být, ale jinak vlastně už nervózní nejsem. Já když se na vás dívám, tak mi přijde, že jste hodně zhubnul. To jste si všimla hezky, já jsem zhubnul a je to takový kvíz pro diváky, protože jsem jednou viděl jednoho diváka, jak sleduje moje videa na YouTube a já jsem v jednom videu měl třeba o 5 kilo míň, 5 let předtím třeba o 6 míň, jo, takhle to různě střídá u mě. Takže teďka jsem v období, jsem zhubnul jsem teďka vlastně 10 kilo, ještě bych chtěl tak 2 a chtěl bych u toho vydržet, no, takže, ale můžou diváci typovat, jo, že se kouknou na ty videa a teď si ty videa můžou různě seřadit, protože tam je napsaný, kterým jsou různě natočený a můžou si to takhle, jo, tam totiž někdo psal, já nepoznám, kde ten Pavlásek byl tlustý a kde hubenej, no, takže teďka si to z těch videí může tak jako poskládat pod sebe a říkat si, tady byl hubenej, tady je tlustý, jo, pak jsem byl jednou mega tlustý, pak jsem byl trošku tlustý, pak jsem byl ohromně tlustý, pak jsem vypadal jak 3 Depardy, Asterix a Obelix dohromady, pak jsem byl zase hubenej a teďka jsem tak jako řekl bych tak středně hubenej. No a jak se zhubnul? Cvičíte nebo třeba strava dodržujete? Prozradím jeden recept na to hubnutí, jo. To možná diváci budou chtít vědět, to je taková vždycky věc, jak zhubnout, jak to udělat a je spousta těch druhů diet, jo, různá hrničková dieta, rajčatová, papriková dieta, že se vynechají brambora, spousta různých diet, já jsem na to přišel, co funguje. Nežrat a hejbat se. To je jediná metoda, která zaručeně zabere. A zeptám se, díváte se na letošní Stardance? Byl jsem se podívat i na přenose jednom. To jsem byl, myslím, že to byl druhý přenos. A potom teda jsem bohužel vždycky večer mám představení, tak je hodně akcí, že i firemních večírků, takže hodně vystupuju. Takže jsem pak v televizi jsem žádný přenos neviděl, a viděl jsem ten jeden naživo, kde jsem byl. No. A komu fandíte? No tak
já tam pár favoritů mám, ale nechci to říkat, protože vždycky, když někoho tam potkám na tom večírku, tak říkám, že fandím jemu, jo. Takže já vždycky fandím tomu, se kterým zrovna mluvím, jo. No, on soutěží vlastně letos cukrář Josef Maršálek a dostává za to hejty, protože vlastně je oblíbený u diváků a vy jste to měl podobně, že vlastně toho tance tam moc nebylo, když to tak řeknu, ale lidé vás milovali, tak jak vzpomínáte na to, na tuhle nepříjemnost, když vás za to lidi odsuzovali? No, pro mě to nebyla nepříjemnost, víte, s tím to je prostě, já nerozumím tomu, že někdo má potřebu, že někoho pobuřuje zábavný pořad, je to zábava. Stejně jako stand-up je zábava. A jestli tohle stejně jako pobuřuje, je třeba, že třeba někde uděláte nějaký vtip a někdo třeba nějaký chytrák potom na YouTube něco napíše, tak nebo do těch komentářů na Facebooku. Já se tím vůbec, jestli má někdo takovouhle jako takovým vlastně jako věcem se vyjadřovat, tak nerozumím tomu, takže je úplně v nějakým jiném světě než já. Já se tím pak vůbec nechci zabývat, já jsem se tím nezabýval vůbec, ani mi to bylo fakt úplně jedno. A zatančíte si dneska ještě někdy třeba? Jo, tak zatančím si většinou takhle v baru, jako když jsem trošku rozjetej, což teďka nebylo, protože jsem hubnul, tak jsem nepil, ale až na to zase vlítnu, tak počítejte s tím, že mě v těch barech tančit uvidíte první ligu.